Ahoj děti, podíváme se na stranu 38 cvičení 1, přečteme si zadání. Na levé straně jsou údaje uvedeny v textu, tak to bude asi tohleto. Na pravé straně jsou údaje zaznamenány do sloupcového diagramu. Tak to vidím tady. Odpovězte na otázky. Tak než se pustím do toho odpovídání na otázky, jak se nejdříve, tak se nejdříve seznámím s tím textem a s tím sloupcovým diagramem. Co je v textu? Žáci zjišťovali, kdo má u sebe nejvíce a nejméně peněz. Jana měla v peněžence 50 korun, Matěj měl 40 korun, Eliška měla 20 korun a Tomáš měl 100 korun. A v diagramu, diagramu je vlastně to samé. Jo, tady to je osa, na které je množství peněz, které měli 10, 20, 30 a tak dále. Tady jsou děti a tady mu Tomáš 100, Eliška 20, Matěj 40 korun, Jana 50 korun. Bezvadný, takže se pustím do těch otázek. Odpovězte co nejrychleji. Kdo měl nejvíce a kdo měl nejméně peněz? No já se hnedka dívám do diagramu, protože tady to je pro mě přehlednější. Nejvíce Tomáš 100 a nejméně Eliška 20. Hm. Je to tak? Nebyl jsem zbrklý? Ano, a dokonce jsem věděl, i kolik z toho diagramu. A hnedka. V tom textu bych to taky našel. Jo, tady vidím. Stovka je jasně vidět. Tady bych musel dohledávat toho Tomáše a tady 20, to taky je docela dobře vidět. A, a dohledával bych takhle Elišku. Tak, podíváme se na Bčko. Odpovězte co nejrychleji. Kdo měl druhou nejmenší peněžní částku? Zase mě to táhne hned do toho diagramu. Eliška nejméně, podívám se dál, tady Matěj a vím dokonce, že měl 40 korun. Je to tak? Tohle je Ačko, takže tady Bčko. jasný. Tak, co je to Cčko? Je pro vás přehlednější zápis nebo diagram? Tak pokud já mohu Posoudit, tak pro mě je přehlednější ten diagram, protože na něm na i hned vidím, kdo a kolik má. Tady je to přehledné taky, ale musel bych si z toho udělat nějaký zápis. Pro mě je přehlednější diagram. Pro vás to už záleží na vás.